Krásný dobrý večer, děkuji ještě jednou za milé přivítání. Pro mě je to úplně poprvé, co budu mluvit k takhle velkému publiku, takže prosím, buďte ke mně schovývaví, jsem strašně nervózní. Leadership zasahuje do všech sfér našeho života a myslím si, že úplně není možné oddělit leadership v práci od toho, jak se chováme mimo ní, jak se chováme ke svým partnerům, jak se chováme ke společnosti, dokonce jak se chováme sami k sobě. Takže proto jsem nazvala svůj příspěvek Vše začíná u jednotlivce. Každá vrstva leadershipu, kterou já kolem sebe vnímám, začíná u nás samotných. A ty jednotlivé vrstvy jsou mezi sebou velmi úzce propojené. Leadership je vlastně něco jako rodičovství, aspoň já to tak vnímám. Rodičem jste také neustále. 24 hodin, 7 dní v týdnu, že jo? Nejenom když máte ty malý andílky kolem sebe. A lídr se stejně jako rodič snaží, aby lidé kolem něj mohli využít svůj potenciál na maximum. Je laskavý, je přátelský, ale zároveň není úplně měkký, že jo? A chce pro ně to nejlepší a tím pádem chce to nejlepší i pro firmu. Když jsem já byla malá, tak pro mě byl takovým ideálním prototypem a vzorem lídra taťka Šmoula. Nejenom, že to je takový charismatický sympaťák v nejlepších letech, ale taky si se vším dokáže poradit. Takže mi teďka dovolte, abych vám přečetla taťkovou charakteristiku z Wikipedie. Taťkova povaha je ještě šmoulejeznější než ostatních šmoulů. Ve šmoulí vesnici není žádný šmoula spravedlivější a čestnější než on. A prakticky nemá žádné negativní vlastnosti. Oproti ostatním je také mnohem moudřejší a zkušenější a pokud se některý ze šmoulů neví s něčím rady, tak jde za ním, aby mu poradil. Také není konzervativní a dokáže se snadněji žít s novinkami a rád si hraje se šmoulaty, až mu to teda koumák vyčítá. Ve šmoulí vesnici všechno organizuje, kontroluje a stará se, aby všechno správně fungovalo. Často řeší i spory mezi šmouly, jeho zálibou je vařit kouzelné lektvary a blá. Musím se přiznat, že i pro mě tenkrát byl vzorem taťka Šmoula, protože častokrát dával v mnoha situacích za příklad právě sám sebe. A to je podle mě jedna z nezbytných vlastností, kterými by měl dobrý lídr disponovat. Myslím si, že člověk nemůže vést ostatní, pokud nedokáže vést dobře sám sebe. Sebedisciplína je podle mě základem dobrého leadershipu. Mně se například osvědčilo běhání a sport. Možná to může vypadat, že to úplně nesouvisí s leadershipem, ale opak je pravdou. I pro mě je důležité, abych si vytyčila cíl, měla pravidelný režim a zlepšovala se. Splnit to, k čemu se sama před sebou zavážu. I když samozřejmě výmluv, proč třeba dneska nejít běhat, mě napadlo tisíce, takže to vlastně podporuje i rozvoj kreativního myšlení. Ale nemusí to být jenom sport. Může si každý najít to své. Někdo má rád adrenalin, jiný má rád zase meditace. No a někdo se zkrátka jenom rád věnuje péči o své vlasy. Tak nebo onak je důležité, aby to bylo něco, co vás bude bavit, co vás bude motivovat a přičem se taky odpočinete, ale co vám dá řád. Další věcí v osobním leadershipu, která je základem pro vedení lidí, je podle mě uvědomění si vlastní vize, mise a hodnot. Všichni máme vize i mise spojené s firmami nebo s neziskovkami. U těch neziskovek je to ještě o něco důležitější. Nicméně občas zapomínáme na to, že i každý z nás by měl mít nejen své hodnoty, ale znát svou vlastní vizi a misi. Když nevíte, jaký je cíl vaší cesty, těžko tam asi dojdete. Například mise Oprah Whitney je to be a teacher and to be known for inspiring my students to be more than they thought they could be. Nebo mise Richarda Bransona je to have fun in my journey through life and learn from my mistakes. A co vy? Máte svoji misi? Víte o ní? Pracujete na ní? Pokud ano, vede to, co dnes děláte, k jejímu naplnění? Zkuste nad tím přemýšlet a já vám slibuju, že všechny mise jsou possible. Nothing is impossible. Já jsem toho dárným příkladem, věřte mi. Pokud tedy zvládnete vést sami sebe, určitě můžete zkusit vést i ostatní.
Já jsem tu kromě jiného i jako zástupce neziskové organizace. Nemyslím si, že je úplně velký rozdíl vést lidi ve firmě nebo v neziskovce. U té neziskovky je ještě mnohem důležitější mít stanovenou misi a hodnoty a jít příkladem, pokud to jde. Ale co vlastně jsou ty hodnoty? V běžné řeči a ve filozofii znamenají to, čeho si jednotlivci nebo skupiny váží, cení a za co jsou ochotni něco obětovat, případně zaplatit. Lídr musí také být připraven ledacos obětovat pro získání vyšších cílů. Podle známého amerického antropologa Clada Claghona hodnoty nelze chápat jako chtěné věci, nýbrž jako představy o žádoucím. A to je důležité zmínit, jelikož právě ony představy o žádoucím nás dokáží ochránit od invazí nuceného nebo dokonce vykalkulovaného. A nenadarmo se zpívá v jedné z písní mé oblíbené skupiny Činasky: pracujte tak, jak je žádoucí, nepě, já jsem tady vedoucí. Pravda, zbytek písně úplně nerezonuje s tím, o čem je tu řeč, ale jistá paralela by to byla, ne? Zkrátka, právě na takových hodnotách, tedy představách o žádoucím, v pozici lídra velmi záleží. A do neziskovky by měli jít obzvlášť lidé, kteří cítí svoje hodnoty velmi silně. Chtějí něco změnit, nechtějí jen vydělat peníze, mít moc a ovládat ostatní. Chtějí něco víc, chtějí smysl. A pokud jim neukážete, že můžete společně svět kolem sebe měnit, zlepšovat a že vy je v tom chápete a podporujete, tak nebudou spokojeni. Je tedy zásadní si misi jasně stanovit a každému vysvětlit, jak k ní přispívá. Od zhora až nahoru, od asistentky až po ředitele, po lídra. A opakovat si to často. Nemusíte to mít napsané zrovna ve stanovách, ale opakovat si to při různých příležitostech, když například jdete s dobrovolníky za vašimi klienty, nebo když máte správní radu, když se zkrátka scházíte s vašimi partnery. Je to velmi důležité, protože v tomto případě podle mě 100% platí citát Alberta Schweitzera. Dobrý příklad není jednou z možností, jak ovlivnit jiné lidi. Je to jediná možnost. A zase stejně jako u rodičů. Když budete podsouvat svému dítěti zeleninu a sami nad tím budete ohrnovat nos, co dítě udělá? Bude dlabat mekáče. Přes komunikaci se dostávám k další vrstvě lídra. Nad námi, nad firmami, nad neziskovkami stojí celá společnost. Být lídrem nejen sobě, ale i všem ostatním. Nejenom kolegům v práci, ale úplně všem. Takže nestěžovat se jenom v té hospodě, že jo? A nenadávat jenom na sociálních sítích, anonymně nejlépe, že? Ale snažit se něco změnit. Neříkat, že nic nejde, že nic nezmůžete, že jednotlivec nemůže nic dokázat. To je to nejhorší, co člověk může říct. Naopak, začít s něčím malým, plně na tom třeba pracovat a postavit od základu až po střechu chrám z vlastních snů, protože díky vaší vytrvalosti, vůli, obětavosti i pokoře se tohle všechno může stát a stane realitou. Věřte mi, že mě se taky nezdálo před mnoha lety, kdy jsem začínala, že budu mít úspěšnou kariéru, že se stanu Miss World, úplně jako unbelievable, že budu mít neziskovku, která mění život lidí, že budeme mít možnost prezentovat naši činnost na půdě OSN, že budeme zastupovat neziskový sektor na půdě OSN za Českou republiku. To jsou sny, které se mi postupně splnily. A ta práce pro lidi, kterou dneska děláme díky naší nadaci, je naprosto úžasná, obrovsky mě to naplňuje. A to je pak ta úžasná energie, která cirkuluje a jedno následně ovlivňuje druhé. Takže za to jsem obrovsky vděčná. No, my všichni máme možnost hodně věcí změnit, jak už o tom tady mluvil Petr. A i když je vůbec sociální média jsou bič dnešní doby, tak nám dávají relativně velké možnosti, co ovlivnit a co změnit, pokud s nimi umíme dobře zacházet. Jednotlivec například dokáže svolat tisíce lidí na Václavák, to bylo poměrně nedávno. Jednotlivec dokáže zajistit stovky vánočních dárků pro osamělé seniory. Jednotlivec dokáže předat svoji upřímnou emoci a dokáže rozhýbat davy a přimět lidi podpořit dobrou věc.
Do crowdfundingu na dokončení dokumentárního filmu o Lubě Skořepové se můžete například zapojit klidně hned teď. Člověk dokáže opravdu cokoliv, jen se nesmí bát. Toho, čeho se podle mě lidi nejvíce bojí, je selhání a následné odsouzení. Ale musím vám říct jednu věc, že ti, co vás odsoudí, pokud se vám něco nepodaří nebo nepovede, tak to jsou přesně ti lidi, kteří by se o nic podobného ani nepokusili. Takže se na to vykašlete, seberte odvahu a nenechte si brát vítr z plachet kvůli jenom pár hejtrům. Já osobně vím, jaký to je čelit předsudkům. Vím to moc dobře jako modelka, vím to moc dobře jako Miss World, vím to velmi dobře jako modelka Miss World, která má neziskovku, jasně, ale úplně nejvíc, ale úplně nejvíc to vím jako žena. Svět se sice trošku mění postupně, ale pořád mám pocit, že svět patří mužům, že to je pořád mužská doména. Respektive, že si ho stále tak trošku přivlastňují a nás po svém boku tak trochu trpí, což eufemisticky nazývají respekt. Pro muže neexistují pravidla, ale my ženy se musíme neustále přizpůsobovat, musíme být neustále hodnoceny, musíme dokonce dokazovat různé věci neustále dokola, jak sami sobě, tak sobě navzájem, že jo, mezi ženami. My se taky tolik nefandíme, jak bychom měli, to mě taky hodně štve. A musím říct, že všechno, co jsem říkala o síle jednotlivce, platí jak pro muže, tak pro ženy a pro ty ženský dvojnásob. Ještě přijde naše doba. Takže každý bez ohledu na pohlaví, věk nebo cokoliv jiného může cokoliv dokázat. Já jsem moc ráda, že jsem dneska večer tady, fakt je mi obrovskou ctí a jsem ráda, že tady nejsem sama, protože my potřebujeme ty ženské vzory a ženy jako paní Valová jsou těmi vzory pro nás, těmi vzory, které tak strašně moc potřebujeme. Takže pojďme se obklopovat, prosím, inspirativními lidmi, inspirativními ženami. To je hrozný, ten největší formy utek těma obrázkama. Každopádně, můj příspěvek, ten konec, se nemůže obejít bez citátu mého oblíbeného českého lídra Václava Havla. Naděje není to přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že něco má smysl. Bez ohledu na to, jak to dopadne. Takže prosím, dělejme věci, které mají smysl. Začněme u sebe, protože u nás začíná úspěšný leadership. Buďme lídry sami sobě, buďme lídry pro naše kolegy, pro lidi ve firmách, v neziskovkách. U nás začíná jakákoliv změna, která se ve společnosti objeví. Takže držím vám palce, ještě jednou moc děkuju za pozvání, bylo mi ctí a snad někdy příště. Hezký večer, díky. Otázky, jo, tak je. Kde ještě dožijí? Já jsem se o otázky ochudil, ale na vás určitě nějaké otázky budou. Takže máme prostor pro pár dotazů na Taťánu, takže prosím se přihlaste, kolegyně vám donesou mikrofony, kdokoliv, cokoliv. Teda. Ano, pokud je nějaký dotaz, pokud ne, tak ráda půjdu, ale... Já mám nějaký připravený, pozor, já mám nějaký připravený přemýšlím, ale... Tak, máme tamhle dotaz, super. Ano, dobrý večer. Muž, to máte odvahu, ano, zeptejte se. Tak jo, díky za inspirativní přednášku. Mě by zajímalo, jaká je ta vaše vize a mise? Krásná otázka, děkuju. Teď myslíte, ano, asi obecně. Tak protože já do svojí činnosti veškerý projektuju svoje sny a to, jak já vidím ten svět, tak proto jsem si například založila neziskovku, která pomáhá seniorům, protože já v sobě cítím odkaz svých předků. Mě opravdu velmi ovlivnila moje rodina, já jsem nejstarší z 5 dětí, takže já jsem vyrůstala taky u babiček, trávila jsem tam veškerý volný čas a milovala jsem to tam a opravdu mě velmi moji prarodiče a praprarodiče vychovali. Takže i z tohohle důvodu
cítím ten odkaz těch předků v sobě a myslím si, a tohle to je něco, co bych já ráda předala dalším generacím, svým vlastním dětem a doufám, že to budou nést dál. Takže myslím si, že starý lidi by neměli být na pokraji společnosti, že by neměli na tom být tak ekonomicky špatně, protože většina z nich opravdu živoří, pokud se rodina nepostará, to jsou naši klienti, nebo někdo nemá to štěstí, nemá rodinu, takže opravdu pak ve stáří žije sám a to osamění, to je to nejhorší, co může člověka potkat. Takže já bojuji za tuhle vizi, to je moje mise, já se v tom cítím velmi dobře, věřím v to a rád bych tohle předala generacím u nás i mezinárodně. Díky, krásný. Děkuju. Další dotaz máme někde? Paní jo. Valová, tak jestli... A teď mě ještě napadla jedna, ale tak určitě povaší. A taky strašně, strašně ráda bořím ty předsudky, protože se s tím opravdu setkávám hodně jako žena. A hodně mě to štve, když vás někdo vidí předtím, než vás vůbec pozná a než pozná vaši práci, tak vás prostě odsoudí. A naše generace už na tom není tak špatně, ale ty generace před náma, ty starší lidi, jsou opravdu velmi zatížený předsudkama. Ale myslím si, že ty předsudky nejvíc omezují nás samotný. Takže proti tomu já taky se snažím trošku bojovat a ukazovat lidem, že to je špatně. A vy k tomu taky obrovsky přispíváte, takže děkuju. Díky. Paní Valová. Já mám nejdřív dvě věci a potom teprve tu otázku. Já bych prosila, aby Taťána vyšla ze stínu, protože ona je tak nesmírně krásná, že škoda, aby jsme o to přišli. No a potom to druhý jsem asi teďko zapomněla. Jo, já už vím, co jsem chtěla říct, jenom jako na okraj, že jsem vůbec netušila, že Taťána zmíní moje jméno, protože já, když jsem viděla na tom programu, že tady bude Taťána Kuchařová, tak to bylo něco pro mě úplně nebetyčného, ale pak jsme se domluvili, že jsme vlastně normální ženský. A teďko je teprve ta otázka. Jak jste to vy měla se svým sebevědomím a jak se vyvíjelo od vašeho dětství až do teď? No, jak to mám se sebevědomím, tak to asi vidíte. No, já s tím musím říct pořád, tak nechci říct boju, ale zpracovávám si to, protože určitě možná působím sebevědomě, ale jsem velká trémistka, zvlášť když mám mluvit takhle veřejně před velkým publikem. A je zvláštní jedna věc, že jsem víc vystresovaná, když mluvím v Čechách, než když se účastním nějaký velký konference v zahraničí v angličtině. To mi absolutně nedělá problém a jsem jako víc uvolněná. Takže možná to je přesně i ten předsudek, že to český publikum je takový kritický a vůči ženám takový jako šovinistický a tak. A no, snažím tak se... Tak jsme tady, abychom to trošku změnili. Tak, jo? Ale jako vy jste skvělí, jo? To vůbec, vy jste fantastický a strašně jste mě podpořili dneska, děkuju. Ten for dám na Facebook, jo, potom, který mi unik. Ale... Ale každopádně, no, ten strach, to je něco, co si třeba pořád jako stále zpracovávám. Takže já doufám, že to do té třicítky zvládnu, no. Už to jako klepe, ale... Já možná takový doplňující dotaz, ale co ty hejtři? Jak se vám daří s nima? Jakoby už jste nad věcí, nebo vás to furt zasahuje, nebo jak vlastně s tím pracujete? Jo, protože to jo, je podle určitě. Mě jako velký téma pro kohokoliv, kdo v Česku se mu něco daří. Takže pak má svůj jako negativní fanklub, který ho někde jako trolí, nebo... Jo, no tak myslím si, že se tomu nevyhne jako nikdo, jo. Zvlášť jako v Čechách se tomu nikdo nevyhne. A ty lidi, co jsou nějak vidět, nebo se jim daří, tak ty obzvlášť. A myslím si, že jsou jako dva druhy hejtrů. Ty, který postupně dokážete získat, Aha. Protože jsou inteligentní a pochopí, co děláte, anebo nepochopí nikdy, co děláte. A myslím si, že v tomhle je důležité, aby člověk byl autentický a pravdivý, protože pak vás, mě to třeba pomáhá, protože pak mě vlastně vůbec nezajímá, jestli to, co dělám, někdo chápe, jestli to někdo ocení, jestli mi za to někdo zatleská nebo vypíská. Prostě vím, co dělám, věřím tomu a budu to dělat s podporou i bez ní. Super. Takže buď to jsou opravdu lidi, kteří to pochopí a jakoby nezaujatě si to zhodnotí, že třeba to vůbec jako není špatný, jo, teď jako nedělá nic tak špatného, naopak tak jako pojďme fandit a podpořit,
Takže je tahle ta skupina lidí, která bych řekla, že je větší. A pak jsou ty zertý hejtři, který prostě nenávidějí cokoliv, ale hlavně sami sebe. A od toho pochází ta nenávist vůči úplně všemu, že jo? To prostě ani štěňátka je neobněkčej. Jo, takže čím větší hejter, tím větší problém sám za sebou. Já si myslím, že to asi není, jako nemůžeme globalizovat, ale myslím si, že to z toho pochází. Že jako člověk, když je nešťastný, nemá tu seberealizaci, taky jste o tom mluvil. Si můžeme rovnou už teda potikat. Díky. Čau. Tak, čau. Tak vlastně, jako... To nám to hezky začíná. Hezky nám to začíná, no. To... Jo, tak no, si můžeme všichni potykat. Tak můžete si potykat s kýmkoliv v sále, kdo chcete teď. No, takže abych se jenom k tomu vrátila, takže tam prostě není cesty jako zpět. Prostě když někdo chce nenávidět a nenávidí sám sebe, tak se asi nijak neposude úplně v ničem. Ani osobně, ani třeba kariérně a tak dále. Fakt všechno se všem souvisí. Absolutně. Takže... Souhlasím. Můžu úplně takovou za mě zásadní otázku, kterou jsem u lidí vysledoval. Přijde mi, že spoustu lidí dělá ty věci kvůli nějakému uznání, aby je někdo chválil, aby měli právě nějaký společenský status. A pak je ta druhá skupina, která to dělá pro ten smysl, že chtějí někomu pomoct, chtějí něco zlepšit. A já s tebe cítím, že jsi v té druhé skupině, že to dělá fakt, že to děláš fakt pro ten smysl. Měla jsi to tak vždycky, nebo se v tvém životě něco stalo, že se to změnilo, nebo... Jo, no... Hele, tak když jsem začínala, tak já jsem fakt neměla jako ponětí, co vyjde nebo nevyjde, že jo? Byl to vždycky vabank, ale šla jsem do toho s tím, že prostě to udělám pro to maximum, co jde, nepřirazím se, neudělám nic levýho, ale když to prostě půjde přirozenou cestou, tak to zkusím, když to vyjde super a když to nevyjde, tak se prostě posunu do něčeho jiného. Jako pro mě bylo důležité mít svobodu v tom, co dělám a dělat si ty věci tak jako po svém, jo. A vždycky v tobě ten smysl byl? Nebo jsi ho třeba našla, já nevím, nějakým, jako potkala s nějakýho jako autoritu morální, která ti posunula? Ale já si myslím, že to je v člověku, že částečně to seš ty sám, že se rodíme s něčím, částečně to je výchova, asi to, co mi předali ty generace, protože já opravdu cítím, že proměňuju tu jejich víru ve mně a vážila jsem si toho vždycky obrovsky a dodneška se toho vážím a určitě ta rodina i mý mentoři, který byli třeba přesně jako mnohem starší a některý už zemřeli bohužel, tak ty mě formovali a přidali mi strašně moc a obrovsky si vážím, že jsem měla možnost je vůbec se s nima setkat a nějaký čas pobít a mluvit. A zároveň si myslím, že to je prostě cesta každého člověka, se snažit být užitečný i pro ostatní, protože jako to je to naplnění, co k nám pak přichází. Jako mě to dává smysl. Já se pak cítím dobře sama v sobě, mám radost, že dělá mi to fakt čistou radost, že to, co dělám, není jenom jako pro můj prospěch, ale pro ostatní. A kdo s tímhle umí pracovat, tak ví, že to takhle prostě funguje. Ono se to může třeba zdát jako kliše, ale kdo to jako neprožívá, nezažívá, tak chápu, že to nezná. Takže pro mě to je takhle přirozený, já jsem ráda, že to můžu dělat. Táňa Kuchařová, ty. Děkuju. Ahoj, děkuju. Děkujeme.